Stovky návštěvníků přilákala o uplynulém víkendu do Šrámkova statku v Pileticích tradiční akce s názvem Malý advent na statku. K vidění bylo například, jak se v zimě topilo vroubence v kachlových kamnech a jak se pekly nejrůznější vánoční laskominy. Návštěvníci, kteří navštíví tuto světnici, uvidí, jak se pečou makové buchty obalené v syrobu, což je tady hradecká specialita. Syrop, řepa, že jo, vařila se řepa, takže se pekly tyhle ty buchty a potom se obalovaly v perníku. Podávalo se to na Štědrý večer jako poslední chod. Nebylo cukroví, takže buchty a vánočka. V prvním patře Šrámkova statku se děti mohly vyzkoušet, jak se zdobí perníčky nebo jak se paličkovaly vánoční ozdoby. Teď na tyhle ty hrdly mám podvinek, jsou to jako holubičky v sadíčku. Když chtějí si děti zkoušet, tak tady mám ještě jednu zkušební hrduli, kde se učí úplnej ten základ a to je plátno. Lidé si předvánoční čas užívali. Šrámkův statek v Pileticích je památkově chráněným areálem se vzácnými dřevěnými objekty. Areál původní lidové architektury je dějištěm mnoha zajímavých akcí, které jsou nejen mezi Hradečany velmi oblíbenou záležitostí.